Screwball je hra z Mega Drive, kterou právě spouštím. A doufejme, že to nebude žádný sport. Počkat, ještě ne. Tak znovu. Byste ještě mohl zapnout taky obraz, že jo? Mega Drive, to je tohle, co se jmenuje Mega Drive. A teďka to spustím. Co je? Říkám, že to teďka spustím. No, proto. Tak. Až pro 4. A sakra. Zajímavý. Music demony? Nechci. To je nějaký intro asi. Se podíváme na intro. Zatím hezký. Nějaký mokrý bandita, ne? Jde do baráku. Rozsvítí si. Rozsvítí nahoře. To nebude asi zloděj, ne? Ten by si nesvítil. Pustí rádio. Rozsvítěj sousedi. Naštvou se. A vyběhnu na ně. To vypnul. A hele. Jsem hrál podobnou věc nedávno. Akorát tohle vypadá dost hůř teda. Tak jdu na to. Start. Pro jednoho. Ježišmarja, to bude zase ovládání. Čím se zvedá páčka? Jo, takže takhle na gamepadu to mám aspoň na opačných stranách, tak do, jako na správných, ale šipka doleva je tohle. A kolečko na PlayStation 4 ovladači je tohle. Takže to mám jako vlevo a vpravo, takže je to v pohodě. A čip se to ještě odpaluje, by mě zajímalo. X-kem. To bylo málo, jo. Jo, tamhle to nabíhá. Zajímavý. Kolik tady mám pater? Tohle už je poslední, asi jo? Je, tam můžu zničit. Můžu sklopit ty cedulky. Roll, rock roll. Ne, to vypadalo, že to jede přímo prostřed. Mě to zachránilo, jak je to možné. Něco vybouchlo. Ne. Tam to není smrtelný úplně na kraji. Jako já nevidím pořádně dolů, že je to takhle široký. Ne. To už mě zachrání. Aby to zůstalo nahoře. Jakýho dětka jsem tam sejmul. Ne, teď jsem tam byl nový. Tak, tam předtím nebyly, ne, tady ty prostředků. Ještě dvě, tak. A už se tam zase žádný neubyl. A dědek tam jde. No, je to hlavka, ne dědek. Tady je další nějaká hlava. Bliká brýlema. Lepky v papučích. Tak buď se mi extra daří, a nebo je to celkem jednoduchý, protože jsem ještě neumřel. To se nestává často tady u těch her. Lepka to doklepala s papučema. No ne, tak zachránil jsem to, ještě jsem to vytáhl a bylo mi to na prd. Jo, takže ty krajní nejsou díry do smrti, ale to prostě vždycky vyskočí jen nahoru. To je to lehčí teda, protože to už bych byl dávno po smrti. Takže já můžu umřít jenom tak, že mi to spadne prostředkem dolů, jo.
mi chcete říct? Ale co to je tohleto? No, nějaký prostředek se tady vyvrbil. Vybourává se. Přijde mi to takový prázdný ten stůl. Sice jako vypadá, že tady toho je dost, ale vlastně tady nic není. Tady jsou nějaký válečky, jim nadnášejí tu kouli. No to je asi tak všechno, když ten dědek tady zaleze. Ale vnitřek je taky zasunutý. Nevím, jak toho dědka mám zabít. Kamu mám trfit, teda lepku, no dobře. Třikrát. Prostředek dole vidím. Že je tam vysunutý. A to je asi ještě pořád od minula. Tam je něco kouká, nějaký oko. Už to vyjelo. No co tady? Mám tady nějaký blesky, se to objelo dolů. Já bych chtěl vybourat celý tenhle prostředek, jenže ono se do toho asi nic nestane. Jak to tak vypadá, jak to tak pozoruju. Ne, už to bylo málem dole. No, jsem zase u dětků. Už to budou dětci navždy. Původně to byly lepky, ale teďka už jsou to dětci. Tahle mozek s vokem čeká, až ho trefím. Ale čtyřikrát. Můžu vykutat. Tady to je úplně prázdný. Tady lítá jenom tenhle ten brejlovec. Ne, boční díra. Ne. Já jsem chtěl vykutat tamhle ten prostředek ještě. Tamhle vybouchly monitory. Vůmetři. Tak na kolik to mám dala? 500? Bylo asi furt moc, tak příště dáme 400 pade. Rock roll, no to je pěkný, ale... Jako moc toho tady víc nevidím. Housenka. No nevím, co má společného housenka s rock'n'rollem teda. No, dětci, který nepochodujou. Hezky tady vybourám a nic z toho nemám. Mějí ten druhý nápis, vybourám druhý nápis a zase z toho nic nemám. Maximálně jenom body. Ale jako, že by se tady stalo něco akčního. Něco se odemklo, něco tam přišlo novýho. No, sakra. Housenka, no, tam je prolítne, neprolítne, protože jsem ji sejmul, takže housenku můžu sejmout, je tam asi pravděpodobně proto, aby když vystřelím ze spoda a trefím ji, tak aby mě to odpinklo a udělalo to něco jiného než akci. No, rock'n'roll, aha, takže rock'n'roll zapíná tady ten prostředek vystoupnutý, který jsem nestihl vybourat minule. Takže pocit, že to nestihl ani teď. To letělo přímo dolů, ale nějakým zázrakem jsem to vybral. Ještě dvě. Ještě jednu. Poslední kostička. A z toho letělo přímo dolů. Se to dá docela zachraňovat nějakým zázrakem. Není tak zlý. Oni jsou pinbaly, kde už od zhora vidím, že to letí prostředkem a že se to nedá vybrat. Tohle teda není ono. Hele, takže já jsem to vyžral a teďka to zavohňuju. Barvuju to do červená. Teď jsem to zavohnil. No a tam se mi objevily Jump Ramp cedulky. Tam byl rock'n'roll, teď je tam Jump Ramp, to už tam není.
Ne. Oddělal jsem další zesilovač. Takže dáme 400 palet. To bylo asi 480. Podle mě se nemám dotknout toho vršku, abych měl nějaký ten bonus. Vlastně. Vůbec to nehopinknu. Takže tam zase rokrnou. Zase od nuly. Co tam lítá? To je světýlko, já myslím, že to je nějaká moucha. Nějaký nevýkonný ty packy. Já tady to hodím takhle nahoru a vůbec to nehodím vejš. Jsou to blbej úhel. Jsou to lepší jako jídláky. No, takže dobře, takže vymlátím rock'n'roll a to mi to tady zacpe prostředek. Já ho musím vymlátit znova. Nebo znova poprvý. Pak ho musím zavohnit. A pak se mi tam objeví další cedulky. Statický dětkové. Vlastně ty musím dát jedny cedule. A je vymlátím, to mi tam dá druhý cedule. A vymlátím a začnu tam chodit, chodící dětkové. Předpokládám, že takhle to funguje. Ještě to Ečko, tak druhý cedule. No a teda, tak tady to zalohním. Ještě dva ohně, tam napravo. Ne, tak. No a teď máme jump ramp. Takže ještě to jump ramp odpálit. No já to teď se snělám nějaký nechápavý packy. No pěkně, dvě, no tři samo, bez mýho přičinění. Tak ještě Ačko. Tak, a teď je tam nějaký mrakodráp v prostředku, něco novýho. Ne, neumírat, teď to potřebuji vidět. To nejde zničit, nebo co s tím? Se trfí do prostřed? Ó, sakra, do vesmíru jsem se dostal. Co to je? Co to má být? Tak to jo. Víš, co je zase tohleto? Víš, já se můžu hejbat. Aha. To je nějaký arkanoid. Ne. Víc životů. Já to musím jako zničit na konci, nebo co? Něco tam bouchá, nevím, jestli je to úplně na zničení, nebo jestli to bouchá samo od sebe. Tam něco rodí ty lebky. Kostry. Asi to mám zničit. No, když se to hejbe strašně pomalu, můžu něco zrychlit. Ne, můžu akorát cípnout, no. To bylo zajímavé. Ne, nevzal mi to život. Teď jsem udělal určitě správně, jo? Něco mi to tam ťuklo. Nevím, jestli se to přičetlo a budu tomu věřit. No mi to zase vzalo všechno, co už jsem tady měl udělaný. Zase jsou tam statický dětkové. No asi dál už to nejde. Když už udělám tenhle bonus, tak... Ale dál už se další věci neobjevějí. Když tady mám rock'n'roll, pak tam mám jump ramp a pak už tam nic asi není, podle mě. Teda aspoň co se týká tohohle spodku. Protože jediné, co pak můžu udělat, je vystřelit to nahoru. No a když jsem tam dolů, tak už jsem zase tady na začátku, leda, že bych třeba neumřel. Ale to si myslím, že bude stejný, akorát budu mít nějaký bonus. Já mi už vykukoval mozek, ale zase zales. Zase vykukuje. Ne. Ne. 2 miliony 400 tisíc. Prčic. Ne. Tam
lítá ta čárka. A tamhle nahoře jsou taky cedulky, tam teda ještě jsou zalezlí. Musím teprve vymlátit dětky, nebo co mám dělat, aby se tam objevili? Dětku, schytej to, ať vím. Nebo mozek trefit. No, dědek? Ne, tady, dětkem to není. Dědek tady zapne jenom tady ty ceduly v prostředku. Cedula. Takže musím do mozku určitě tamhle. Že nic jiného tady není. Ne, sakra. Nahoru mě dej tak. A na mozky. Nebo tamhle tu lepku tak. Lepka. No, už stačí jenom jeden zase a budou chodit děci, což nevím, jestli chci, takhle se tam potom už nedostanou. No, tak takhle už vůbec. Game over. No. Ani se nepodepisuju, co to znamená tohleto. Pár jedna skóre, no dobrý. No nevím, no jsem z toho takový nějaký. Jdeme na další hru. To bylo málo. Žádný bonus. Mám takový pocit, že tady budu mít problém s tím hodnocením. Ne. No, to je zajímavý. Ten prostřední, ty pálky, tam nechají propadnout cokoliv, ale když to padá tady dolů úplně, kde už jsem nad smrtí, tak tam to většinou vyberu. Senka zdrhala zrovna. Nic jsem zaspal. Teď nezaspím. To nešlo, to už jsem viděl dopředu, že to nejde. Tyhle jsou asi blíž, nebo co, u sebe. Tam nemají takovou mezeru. Jak to není možný. Má takový žíradlo. Ne, ne. Mám poslední balón. No. To je asi první pinball, kdy jsem rád, že to padá úplně doleva nebo úplně doprava. Ne, jo, tady je vlastně ten bezpečný prostředek, takže si zase úplně tolik bát nemusím. Tak zabohňování. Nebude, teď budu u dětku, nebudu dlouho. Ještě jedna. Jeden vohýnek. Tak. A teď jump rampu chci, abych se vystřelil do měsíce. No, to hraje samo, tak nemusí být. No, teď zase nic neudělám, to je mi naprosto jasný. Minule, jako poprvé jsem se trefil vlevo nahoru. A teď už jsem se tam nikdy netrefil. Doufám, že se ještě někdy trefím teda. Co to? Já jsem chtěl 400 pade, ne 300 pade. To bylo moc. 1000. Jsem byl moc vysoko, proto jsem dostal málo. A ani nevím, kolik asi v prostředku těch bodovaných míst je nejvíc, bych řekl. A nevím, kolik to je. Takových 50 000 nebo co. No, do toho výklenku to mohlo taky aspoň spadnout, tak to něco udělám. Já se tam neposunu nahoru, abych se tam podíval doprava, jak to je s těma budama. Teď někudy nahoru. Když
tam je to úplně ucpaný. Tam je to úplně ucpaný. Tam nemůžu tím prostředkem, on se tam na mě chychtá. Aha, takže ono nahoru teďka k tomu Brailonovi nejde ani jít. Já musím něco udělat. Ale co? Asi ty dětky nahoře vystřílet. No, tohle to tady řeší jenom tohle, bych řekl. Hezky, jsem to vyžral. Co tady vyvádím? Co to dělám? Já se tady trefuju do prostředka hlavně. No, konečně nahoře. No, tak tady mám všechno trefený kromě posledního dětka a nevlez jsem do toho chlívku. Tam prostě nedohodím. Těsně pod chlívkem. A mozek leze. Asi mi to mozek vypne, tam mezi těma packama nahoře je ten... No, jak jsem se do toho trefil. No, to tohle nepomohlo. Abych se mohl trefit takhle, že to zvednu, pak tam bude mezírka. Prostředkem se nedá projít. No, to vyšlo, ale tam se trefit to teda nepůjde. To jen dopředu, to ani nemusím zkoušet. Takže mozek nebo chlívek, abych se tam dostal nahoru. A jelikož jsem se tam dostal na začátku, tak to bylo určitě tím, že jsem šel do chlívku. Protože tam jsem se dostal na začátku. Tak doufám, že to ještě zopakuju. Asi to nebylo štěstí ze začátečníka, co se nikomu už nikdy nepovede. Ale nesmysl, že to je normální, tam jsou prostě dvě díry, do kterých, tak, no už to tam skoro bylo, do kterých se má trefit běžně. No jenže když tady doprostřed dají takovouhle vopičárnu, jak se tam mám trefit, no teď jsem se trefil těsně vedle. No nevím teda, jak se tam mám trefit. Že tady žádným úhlem se tam netrefím, tady z té packy. Jak jsem to předtím sakra udělal? Tam jsou nějak náhodným odrazem se to tam dostat nějak. Ježíš, takhle trapně. Padesát. Možná jsem to dokonce dal. No to se žijdu od začátku. No teďka mám zamknutý. Jo, počkej, já jsem u dětka. Jde furt zamknutý. Jasně. To budu takhle držet, když to odpinknu a budu to držet, abych se tam dostal. To nepomůže. To je nejhorší, když takhle na začátku člověk, když vůbec nic neví, něco se mu povede, ví, že to udělal, a pak už se to prostě nedaří. Kdyby se to aspoň hned nepovedlo, povedlo se to až po půl hodině hry, tak neřeknu. Takhle na začátku. Ještě si toho všimnu, že jsem tam opravdu se trefil. Že vůbec ani nevím jak. Já začínám věřit tomu, že se tam už nikdy netrefím. No, to bylo tak správně, aspoň co to dělá, co chci. Co to bylo? Nějaká chyba. Dvakrát. Jak to, že byli vylezlí? Tam jsou ještě vlevo vylezlí dvakrát. Tak. Už jedenkrát. Je to možný. Třikrát. Možná, že tady ten prostředek jsem tady zablokoval. Jsem udělal rock and roll. Tak se to náhodou odemklo, to násobení. Jo. To se nějak nezdá, ale je to možný. Tak teďka můžu tady budovat jump rampu. To je něco z rock and roll, jo. Když vystupuju na nějakou jump rampu, ve který skáčou nebo co? U lidí. Neznám.
Ne. Už jenom to přímo v prostředku, tak teďka to už ale opravdu nešlo. Teď to bylo přesně na milimetr prostředek a to opravdu už ani tato hra nezachrání. Sto tisíc. O, tam je to ještě něco vejš. Já jsem totiž měl pocit, že jak jsem se vystřelil na Mars, takže to jelo ještě dál, že tam jsou nějaký další kusy z toho stolu, jenže on je to zamčený. Stejně jako teď je zamčený ten brýlatej dědek. No, to je dědek. Brejlon prostě. Tak počkej, musím to zjistit. Takže teď, když se podívám nahoru, vystřel se vejš, tak tady jsou vypnutý ty násobiče, ty cedulky. A dědci na to nemají vliv, protože jsem je minule vystřílel a cedulky násobení se tam neobjevily. Takže na to bude mít podle mě vliv tady ten rock and roll, ty cedulky. Ještě roll musím oddělat. Až oddělám roll, tak se tady nahoře objeví násobiče určitě. Dvakrát. No, tak. Ještě roll. Toho dětka to může taky sejmout. Mě tam tak nečumí. Aspoň bych tady měl co dělat. Hele, šuplík, nebo jak jsem tomu říkal, chlívek. Ne, jsem se tak vyděsil, že jsem, ani nevím, že se, no se nic nestalo hlavně. Byl jsem ve chlívku a nic. Jestli se něco nestalo tady dole. Nic tady nevidím. Tak ani chlívek, tak ještě mozek trefit. A nebo nahoře, že se to možná odemklo. Jsem se nevšiml, jestli se odemklo nebo ne. Ukažte. Jo, tak chci teď nahoru, nechci bourávat nahoru. Do vrčic. No, tak. Ne, nebudem kolo, je tam furt ta hlava. Ale teďka. Teďka se to určitě odemklo. Ne. Prosím, já to chci aspoň vidět. Chci to vidět, pak klidně můžu umřít. Zase jsem ve chlívku a ono to... Nebo je ta hlava zasunutá mezi těma packama, že už tam jde prolíst. To se nezjistím, dokud si tam netrefím přímo přesně do toho. Ta hlava je tam furt, ale třeba je teďka už průchozí. Není. Tak nevím. A něco to tam zablikalo, něco to udělalo, se mi zdálo. To letělo přímo doprostřed, ale naštěstí byl pixel vedle. Je to už vybrat jde. No a to L-ko by to taky mohlo trefit už. Nechápu tu housenku teda, prostě tohle hrávo metalu. A prostě tam jednou chodí housenka jedna. Jen tak. Proč ne, jo? Já nechci teďka na Mars, já chci nahoru do chlívku, do druhého chlívku k tomu mozku. Z nebezpečné prostředku blízko. No, tak dobře, no, tak když jste to tady vyžrali za mě skoro, já jsem skoro ani nic neudělal, tak no počkat, ale to mě vystřelí do... A tam cítnu. Ale nestratím život. Počkat. No ještě tahle rampa, jump rampa, už bych chtěl střílet. Tak samo se to tady odpinkní, jak nemusím nic dělat. Tak, ještě ml. By mohlo vyjít. Tak, a teď já se můžu vystřelit, ale to musím ze spoda. Maria, se to nějak zbláznilo. Radši nahoru mě pošlete. Tady takhle odevřu packy. No, ale když je to dole, tak je radši zavřu, protože to je to nebezpečnější. Já jsem to mohl zkusit trefit doprostřed, já se furt chci trefovat vedle, tak. Ne, není tam další stůl, to vypadá. Nebo další kus stolu. Tak doufám, že budu v tom samém, budu asi. Tam zase tady toho krakouta si dáme. Proč má to boko takový tahací? Já můžu ještě dopředu, nikdo neřek. Ne, že by to něco změnilo, ježišmarja. A půjdu asi radši dozadu, tady mám větší šanci to vybrat. No to ani nechci odpinkávat. Pak letí rychlejš. Ne.
Já nevím, jestli je tady nějaký cíl. Nebo jestli prostě tady mám jenom nabírat body. Ježišmarja, to je strašný. Já tady ujedu i s tou židlí, na který sedím. To je hrozný. To se mi u her většinou nestává. Že bych hrál celým tělem. Ne, ne. Mám ještě něco, jo? Ale to asi nemá konec, ne? Tam je sice něco bouchá. A to mi spíš přijde, že oni se tam rodí, ty noví. A to je ten výbuch, a ne, že by se to ničilo. A teď už tam dlouho nic nebouchlo. Lebka odjela. A to je konec, jo? Když projede lebka. Až ke mně. No ale překonal jsem se. Takže já mám asi 480 přesně. Sakra. No tak prd. Žádný bonus. Všechno od nuly, no. To podle mě znamená, že už jsem byl na maximu a dál už to nejde se dostat v tom stole, že by se tam objevilo něco dalšího. No, ještě nahoře teda zjistit, co se tam děje. Jak to odemknout, tuhletu hlavu, jak jsem se dostal k tomu Brailovnovi, sakra. No, zase jsem ve chlívku, ale ve špatným, já jsem byl minule v tom levi. Po druhý do chlívku. Jsem byl v tom mozkovým. Ale tohle se musí zapínat něčím jiným, ty násobiče, protože ve chlívku jsem byl jen úplně na začátku. A násobiče jsem měl víckrát. Já jsem věděl, že to tam jede a neměl jsem to držet otevřený. Jsem tam otevřel cestu, kdybych to měl takhle a pak jenom odping, tak to je v pohodě. 3 800 000, jo. Jsem se překonal. Hraju teprve po druhý a půl hodiny. Game over. Znova potřebuji zjistit nutně, co se to tam děje. To je pauza. Čekat. Já select. Nic. 420 to je málo, 5000. Ono to tam sice udělá takový efekt a já si myslím, že dostanu těch 5000, ale nikde jsem si to... Čekat, dole. No teď už mám 10. Asi jo, asi dole funguje. No. Tak, teďka potřebuji být tady nahoře. Jsem tam byl dvakrát. Víte, co to znamená nahoře? To je opak toho, kam to teďka spadlo. Nára vůbec mi nerozumí, stalo 200, 300, 400, 50, 70, to by mohlo být dobrý, 50 tisíc. No, to se nepoznám, protože nevím, kolik jsem měl, to nechám to spadnout dolů. Tak, tady nepotřebuji nic dělat, potřebuji nahoru k dětkům. Tak, ale musím tam zůstat. Zůstat a trefit druhý levej chlívek s mozkem. To je jediný. A nebo tady ten rock'n'roll a pak se tam podívat, jestli se tam objeví ten násobič. Jo, to by taky šlo. Protože myslím, že po tom rock'n'rollu se to tam objeví určitě, jo. A může být jinak. No, teď to tam ještě není, já vím. Klidně tam vlez, ničí. Tak bývá O. No, násobiče tady nejsou vytaženy. Takže tady má smysl trefit jenom teďka dětka, anebo mozek. Ten mozek se tam tak jako schovává, to je podezřelý. Takže určitě mám sejmout. Jenže jak? Jako tady s tím nejde nikam se trefit. Když už se trefím směrem na mozek, tak se odpinkne od toho prostředku. Tak jdem dolů, no. To očko potřebuji trefit, ať už vím ten násobič, aspoň ten násobič, abych viděl. Nebo oni mi to neřeknou.
No, to už skoro vypadalo. Tohle se vypadalo, je to projektní prostředkem. Tohle taky. Co to na mě zkoušej? No konečně, a teď se dostat nahoru a vidět, jestli se tam objevily násobiče. To bude trošku horš. Už jsem tady. Už tam zase nejsem, ale tentokrát jsem za to nemohl. A už jsem tam zas. A násobiče tady nejsou. Tak násobiče se objeví, až když tady vymlátím tyhle ty prostřední cedule. Nahoru, tady nechci. Nechci na Mars letět. Já to potřebuji, nahoře to mám připravený. Mars mi to tady zkazí. Ne, nevybourávejte rampu. Nevybourávaj. Už to odběhá jenom dvě. Už jednou a letím na Mars. Ježíš, já letím na Mars. Jestli se tam trefím, protože teďka se nedá trefit nikam jinam, jenom tam, že jo, to zablokuje celý prostředek. No, hurá. Tak. Tohle to v prostředku vymlátím. Aha, takže když zabiju dětky, tak se objeví prostředek a zároveň násobič na stranách. Tak už to chápu. Tady ten prostředek, když vybourám dvakrát, tak by to mohlo zmizet? Já nechci. Nechci na Mars. Nechci nahoru jenom, ale ne tak vysoko. Ježiš, to mám nestihnout, to nějak rozjelo. Tak, takhle. A teď tady prostředek vymlátit. No, no. Tak, teď se objevil druhej. Tady máme ty násobiče, které už fungují, jasně. Tamhle je furt hlava, jasně. Mozek se furt schovává. Násobič třikrát můžu vymlátit. Tak, teď jsem to vymlátil v oboje. No co teď? Hele, teď zmizel, teď můžu nahoru k Brailourovi. Takže musím vymlátit tady ty dva prostředky, do prčic. Já si odevřu, kdyby to vystřelilo nahoru. Ne, teď se mi to zase všechno vypne. Tady kdyby mi aspoň někdo řekl, jestli mám něco trefovat na konci, anebo jestli je to jenom na body. Na konci jsou nějaký roudy, kde se rodí nějaký koule. Podle mě tohle bude jenom na body. Wow. Já nestíhám se dívat, co tam je. Vylezou tam nějaký vajca. Prasknou, z toho vylezou kostry. Ale ty nebouchnou. Obouchnou i ve země. Taky vím, že tam bouchne něco jenom, když do toho vleze ten míč. No, mě tady zabije kostra. Zabolo, no. Tak nevím. Asi to bude jenom bonus, no. Ale dost blbý, když mi to vynuluje všechno, co mám tady dole zadělaný. Takže 470 jsem říkal. 300, 400. Vypadá dobře. 100 litrů bych měl dostat. Já to mám odemčený. A už tady chodí dětci, ale já to mám odemčený a můžu nahoru za Brailourem. Tam sice nedá se vůbec nic dělat. Jo, jasně, takže on se vynuluje jenom ten rock'n'roll. Ale tady to nahoře funguje normálně, jak to bylo. Tak tohle byl odvod. Já chci nahoru. No, to bude tady hrát. Až ho to přestane bavit počítače, tak mi to dá do ruky. Já tam ani nevystřelím. Jo, jsem tam, jsem u Brailouna. A co tady? Tady se nedá nic dělat. Hele, jo, jsem rozbil nahoře. Nad Brailounem. Jo, on mi to blokuje, já se tam mám trefit. Oh. Co to bylo?
A tamhle se bude vřet nějaká cesta. No, akorát na druhé straně je šipka do prčic. Teď tam byl Brion v cestě. Tam se nemůžu v životě trefit. Ale oni mi to zamkli dole. Já nemůžu spadnout. Je to tak. Radši to nebudu zkoušet, ale vypadá to tak. No jo, je to tak. Takže si tam můžu zkazit jenom sám, že to tady odevřu. A teď tady budu tak dlouho, dokud se netrefím tam, kam mi ukazuje ta šipka, jo. Ale tam trfá nějakou kouli ještě. Musím opatrně, protože já nechci, abych si to pustil dolů. No tamhle do té děury nalevo bych se trefil už 10krát. No, konečně. Že mu to jenom vypadne a tady je nějaký nový dědek. Tentokrát je to už ale opravdu dědek. To není kostra. No, co to tady změnilo? Mozek. Něco. Já jsem mu ustřelil hlavu. Má půl hlavy. Mozek tam běhá jako blázen. 4krát bonus. Je tady něco? Rock'n'roll. To bylo gate? Místo rock. Ne, tak jsem byl daleko poslední dědek tam zbejval. Pak by se něco stalo. To už se tam daleko v životě nedostanu. 200, 300, 400 padé, to bude méně. 25, ty 150, to se tam mění, ne? Ty odměny tam. Hele, dědek. Dědci tady zůstali. I přes smrt. To je nějaký prázdný. Ne, no, dobře. Žijeme. Zabijeme, sakra. Mergot. No, teď tamhle nahoře mám zase gate. He? Dědek? Poslední půl dědek. A je po něm. Přijdu mluví, ne? Nebo ještě hůř, nestane se vůbec nic. Tak jo. Tak to jsem nečekal. Tak. Chtěl jsem říct, že mohlo by být hůř, ale... Už se stalo. To padne skoro, měl jsem 25 jenom. No, se dědek tam vylez. Tady mi to píše Kate. Jak to? Ono mi to objelo? Tady v té fázi už mi to nezachraňuje, nebo co? Podvod. $3,600,000. No tak tohle je asi maximum, co já tady zvládnu, bych řekl. Musíme ještě jednou, schválně si budu mít pravdu. Třeba teďka se ještě překonám. Z toho 200, 300, 400, nevím. No jo, teď jsem tady malý. Potom mám bylo 150, tak dětci. Já potřebuji trefit všechny dětky, to mi zapne tady ty cedule vybourávací. Jak no je dvakrát vybourám, tak můžu nahoru. Tím pádem se dostanu úplně ven ze hry, z televize. Tak teď to asi hraje samo. Jsem se dostal k tomu, že bych mohl taky něco zmáčknout občas. A nechci být tady, já chci nahoru. Takže to tady vůbec neovlivním. Stejně můžu snažit, jak chci někam trefit, ale to můžu trefit jako tak jako... rámcově jenom. Kdybych někam přesně namířil, kam chci, to těžko. Teď bude půl hodiny vybourávat tohleto, což už nepotřebuji. Jež, vyděsilo mě to, ale... Neměl jsem to odbírat. Takže 400... 70 jsem tam dal. 100 litrů, pěkně. Zase všechny dětci tam jsou noví. A já jsem zase dole. Doprava, tak. Teďka jo, teďka chci doprava, ale minule můj maximální rekord na tom skončil, že došlo do strany.
no, můj maximální progres. Nevím, jestli to byl největší rekord, co jsem nahrál, ale dostal jsem se nejdál. A teoreticky já bych se tam dostal právě i když tam ta hlava blokuje tu cestu nahoru, když půjde takhle, tak tam je mezírka, že? Takže já bych se tam dostal. Ostatně ona se tam potom objevila taky, že jo, a díky tomu jsem tam to byl zamčený nahoře a nemohl jsem cípnout. No. Může být tohle byla nějaká strategie, jenom tady takhle chaoticky mačkat. Když nechci, aby to propadlo, to se úplně říct nedá, ale mozek tady zkouší něco, tak to schytal. Tak už mi tamhle chybí jenom Lulu, ale na to nečekám. Nečekám na to, že se dostanu nahoru. Takhle. Teď to tady vybombím. Tak jedno jsem vybombil, ještě druhý. Tím pádem to tady začne. Tak. A teď to začne. Teď se potřebuji dostat úplně nahoru, ne dolů. Já jsem to řekl tak pozdě. Tady mi někdo plní ty přání ještě dřív, než je vyslovím. A bohužel často si domyslí něco, co nechci. Říkám úplně, a to jsem nahoru, 150, teď jsem to dal. A ono to slyší úplně a domyslí si úplně dolů, aby mi to udělalo radost, že jo, samozřejmě úplně blbě. Takže to tam zamčení, teď to tady budu se zase všechno vybourávat znova, to už se mi nepovede. Ještě he, pak další. No, vlastně druhý přesně mířený za celou dobu, co hraju. Mít 4. 100, 200, 300, 400, 700, to by mělo být dobrý. Milion, hezky. No, tak, jsem pod vodem nahoře, jak jsem přesně říkal. Teďka musím zatím, za Brejlounem nahoře, rozbít to, tu bránu. Ne jo. Vy chcete jako říct, že teďka to nejde jo. Když jsem se sem dostal pod vodem. To ne, to mi neříkejte, já jsem měl nějakou radost, že jsem to odčítoval. To nejde zničit. Sakra. A do těch děr se taky asi nebude dál dostat, jo. Když tam není šipka. A kdyby jsem se tam dostal, to asi neudělá, nebo udělá. Já se to nacucne a hodí mě to dolů, no, tak to je super bonus teda. No, tak já to... Mě k ničemu, že jsem to očítoval. Já musím poctivě vybourat všechno, odemknout to a pak se tam teprve dostat. No tak to je teda zlý. No máme zase dědek ještě jeden. Nechodící. No. Se nešlo zachránit. Dětku. Nevím, jestli ten mozek tam má nějakou speciální funkci. Spíš mi připadá, že ne, ale... S podivem, že si s ním dávali jakou práci, aby tam takhle vyčuhoval, vylejzal. Nebo jestli je třeba za hodně bodů. No, už někam jde. On zalez nahoru. Co to znamená? Co to může klidně prolejzat? Nebude to něco znamenat k něčemu, nebude to něco. Už je mozek je nahoře a teďka, když já se tam vystřelím, tak já nevím co. Nevím. A spíš bych řekl, že to bude jenom tak, že tam prostě vles. Možná tam bude oxidovat teďka nahoře, no. Nic pokročilýho bych od toho nečekal. Škoda tak aspoň na tu druhou stranu, tak. No. To říkám, tady mi to plní přání tak strašně rychle. Tentokrát teda to odhadlo dobře. Ne, nepadat dolů.
teď mi to nesplnilo nic a je to skoro uprostředkovaná kraj, takže to bude ještě zachránit. Konec, jo. Dobrý bonus. Co to má znamenat? Co jsem tam udělal tak výjimečný 2 miliony? Tak ještě jednou si to dám. Problém je, že já se potřebuji dostat nahoru a tam něco řešit a já jsem většinou času dole. Z toho 200, 300, 407 D. Škoda. Mohl se mi padé. Poslední dědek. To by to ještě mohlo sejmout, než půjdu dolů, ne? Ne, nemohlo, ale to jsem udělal vlastní blbostí tohle. To ještě šlo odpinknout. Proč? Já tady nemusím hrát, takže nehraju, jo. Když je potřeba to odpinknout, tak na to koukám. Jsem ve skutečnosti koukal teda na ty cedule, co tam bylo za písmena, taková důležitá informace. Mohl jsem vraždit dětky a takhle, tady já tím umírám, no. To je všechno kvůli těm písmenům tam. 100, 200, 300, 407 D. Tak, maximum jsem dostal. Nakonec zjistím, že mi to vůbec ty body nedává. Tak to bylo dobrý tohle. Takhle krásně rychle se dostat dolů, to umím jenom já. Marný, marný, marný. Hele, no takhle krásně dostat se nahoru, to umím taky jenom já, ani nevím jak teda. No. Ale stalo se. Samo si to tam všechno vymlátilo, už tam bylo jenom rylo. A jdeme nahoru. Nejdeme, jo. Sakra, máme jsme šli dolů. To je nějaký trošku spašený. Tak ne. Dobrý. Jsem v relativním bezpečí. Před smrtí. Ne, tady není bezpečno. Je sice hezký, že mi to tam dá tady ten bonus, který si tady můžu vyžírat, ale já se díky němu nemůžu prostřelit pořádně nahoru. Což teda ne, že bych mohl jít jinak. To je spíš o náhodě. A takhle to ještě horší. Tak už ten poslední aspoň se střelil. No, mi to chce spadnout prostě. Já ani nevím, kolik mám životů, když on se to neukazuje dole, jinde to napsaný není. Jenom když umřu, tak vidím, kolik mám ještě bodíků. Ježiš, já poletím na měsíc. Už to vidím, že jo. Teď jsem si to chtěl načasovat, abych to odpinkl nějak normálně, no. Tak ještě dva životy. ...407D, 100 litrů. Druhý děnek. Třetí děnek. No jak to, že to nastoupilo až teď, já jsem se radoval, že to se tam objeví ty cedulky, když jsem zrovna s míčem nahoře, že to hezky vybouchám ze zhora. Naschvál, všechno naschvál. Ne, já jsem chtěl odevřít packy, kdyby to tam letělo, ale tím si je odevřu zároveň dole, to není dobrý. Radši nebudu odvírat.
Tak to ne. Mám nějak málo skor, tím dál tím hůř. 300, 400, to bylo nějak moc. No, 2 litr. Mohl jsem mít 150. Jasně, ještě to tam netrefím. Senka to schytá, ještě rok. Ale to nechci tady vůbec, nechci nahoru. Že to nejde. Tady musím náhodně to odpinkávat. A doufat, že se to tam odrazí. No, nebo takhle tím bokem. Je to tady s těma dětkama, samozřejmě jsou všichni asi noví. Předtím, když jsem je přetransformoval do těch nových, těch hlav, tak už to bylo v pohodě, už tam byly furt. Já jsem to ještě vytáhl. Zázrak. Jsem nečekal. A teď jsem se překonal teda. Se bojím, to jsem měl ještě vytáhnout, to většinou šlo. No tak já si myslím, že to bude všechno. Dal jsem hodinu. Já bych si to dal ještě, ale ta většina té hry se odehrává tady dole. A to je jak, to není moc zábavný, abych chtěl nahoru za dětkama. Si to dám ještě jednou, naposled. Když stalo 8, kde to bude moc, no jo, kilo. No tady bych potřeboval být hodně. No, když mi to spadne dolů, tak abych se dostal se zpátky, tak to nejde žádnou taktikou. To musím jenom tady náhodně čekat, až to někudy se tam dostanu. Co to je? Naštěstí se to z toho sámu nějak dostalo. Vypadalo to, že je to nějaký jako naprogramovaný, že když se to dlouho hejbe na jednom místě, takže se potom do toho drkne samo. Že to nedělám já. Protože já jsem místo nezmáčk. A nebo se to prostě tak vyvrbilo. Tyjo, neschvál tou mezírkou jedinou. No jedinou. Těsně vedle to spadlo. Ečko a lepka. No to pinknu dolů místo nahoru. Tak ještě jeden pokus. Ečko jsem dostal. Lepku, ještě odpom lepku. Ne, to bych chtěl moc. Přesně na druhou stranu do toho místa, kde by ta lepka byla. Ne, bude prostě držet. No, konečně. Ne. Tak teď 470. Moc. Kilo místo 50 tisíc. Tisíc místo 50. To je rozdíl. No, tak to bylo taky dobrý. Jenže zase všichni děti jsou resetnutý, no já mám resetnutý život. Tak teď těch 50 tisíc. Moc. Zase kilo. Já už to vidím. Já to můžu hrát v příkazový řádce tohleto. Chňapky nahoře prostě vůbec nejsou chápaví. Oni to nevytáhnou ten míček, na rozdíl od těch dolních.
bývá jeden dědek, pak dvakrát vybourat cedule a pak zázrakem se dostat nahoru. Se ani jednu nestane. To letělo přímo doprostřed, ale naštěstí to letělo tak šikmo, že se to nedalo procpat dolů, pokud jsem se bránil. No, poslední dědek. Zase, on je to naschvál udělaný tak, že když ten míček, buď to má takový zpoždění, než se tam objeví ty cedule, a nebo je to udělaný tak, že dokud ten míček nespadne dolů pod ně, tak se tam neobjeví. Mě taky zajímalo, že to je úplně halus udělat tohleto. Aby ten míč tam držel nějak díl po tom, co zabiju posledního dětka. Takhle zabarvený teda. Já snad poletím na měsíc ještě. Já bych chtěl ještě jednou vylíst z té videohry. Nezáží tak úplně na mě. Na druhou stranu, když bych to tady pořádně bránil dole, tak časem bych se tam prostě musel dostat. Já vždycky chcípnu nějak tak úplně divně. Tentokrát to vytáhli. No ještě to ječko aspoň. Nějaká sranda, ne? No. Tak já se tady nebudu snažit někam trefit, ale budu se snažit jenom to vždycky odpinknout. Což se snažím ale vždycky, tak abych zachránil. Takže teď už nikdy neumřu. Ježiš, tady je ten Mars, nic celého rozhodí. Já bych se tam měl trefit, aby to tady přestalo překážet. No, tady nahoře, a ty dobrý. A on mi to pomáhá, protože dole to blokuje, takže to blokuje i ze zhora. Poslední byl... Tam ne. Do prčic. Tady trošku můžu mířit na to, abych se trefil do prostředka teďka. To jo, ale já teďka nechci. Protože to není mým cílem. Cílem je dostat se sem, trefit tady to poslední bl. Tady se násobič, pěkně. Tak. Ježíš, proč mi to hned spadne vždycky dolů? Chtěl tam dělat ty blesky, ještě něco to tam dělá, má to odevřenou tu děuru. No ale ježíšmarja, jsem se zrovna odstřelil. No a teďka už můžu nahoru. Takže tam jsem byl jen dvakrát. No třikrát. No tak tady nevím, no tady zase naberu nějaký body jenom. Abych čekal, že to půjde nějak dohrát. Když to tam nebudu střílet. No to je asi jenom tím, že já když tím balonem tam zničím, trefím to vajco, tak ono vyboukne, to je asi celý, ale jinak se tam rodí furt dál. Je to udělané tak, že dokud ta kostra nedojde až na kraj, jako třeba teď, tak se hraje. No prostě asi jenom body, no. To se tam jde dohrát. Do prčic. 23 hitů za krát, 20 něco tam bylo. Takže to mi dalo body, no dobrý, no a teďka tady budu mít větší bonus, jo. To bylo málo, 10 000, ani nevypadalo, že by tam byl větší bonus.
A teďka jsem nahoře a potřebuji úplně nahoru. Teď je to tam vypnutý, chodící dětkové. Ty mi v tom budou bránit. Jo, jsem nahoře. Teď zničit bránu, dědek mi pomohl hlavou. Zničit bránu za hlavou. Za brejlovcem. Do prčic to nešlo už. Mozek to sejmul. On bouchal. A ten výbuch pořád blokoval ten míček. Co je se tohle? Ono to vypadalo, že to ten míček něco nakoplo, aby se tam nezasek na místě. Já jsem v životě nemůžu úmyslně trefit, to je šílený. Jsem rád, že tady vůbec přežiju, na to už se tam trefit. Já se tam trefil. Je to, že ta brána nejde zničit, už je nějaká naprasklá. Teď. Takových ran bych do toho co dát. Ale on se otáčí, aby ho možná zničil, když je otočený. Brejlovec. Má tam nějaký buňky vzadu. Já chci ještě nahoru, tak. Ho chci zabít. Chci zničit. Dědek mi pomohl. Ani toho nestačilo. Do chlívku. Mělo strašně slabý střílení. Kdybych měl pořádnej odpalovák, tak tam prostřelím, že já tam ani nedostřelím. Potřebuji nějaký power. Šmar, já tam jednou pinku a už jsem zase dole. No, a za dětka, za hlavu. Dědek dole mi pomáhá hlavou. Taky je se mnou tentokrát. No, konečně, já už jsem zase venku ze hry. Tak. Teď už se neotáčí. Už se mám trefit jenom tady do toho, což je teda dost divný. Vlastně tady mám ochranu proti propadnutí, ale musím se trefit tam, kam mi ukazujou. Musím se trefit jinam, no. Takže se asi nestanou. Jo, stali se jiný dětci, tak nevím, proč mi to ukazovalo tam. Asi bych měl nějaký bonus. A teď nutně opravdu, ale opravdu potřebuji nahoru, protože tam se dějou nové věci. Fuj, ještě že mi pomohlo. Ježíš, tam se dělou nové věci, ale tady se vypla ta záchrana vlevo vpravo. Poslední míč. Teď je to dobrý. 50. No. Ne. Zatím dobrý. Dětkové se naštvávají, vypustili mozky. Poslední dědek. Poslední dětku. Tak, sejmul jsem ho. Asi se tam objevili noví. To už se asi nedozvíme, protože už se tam nedostanu. Jsou zase ty gatey. Už tady zase rock and roll, takže to bude asi furt stejný tady to dole. Jenže teďka se tam už vůbec nedostanu, protože ty cesty doleva doprava, ty mě na začátku tam dostávali, že jo, nahoru. A teďka mě to pohřbí. No, třeba teď. No. Takže teďka se už úplně nahoru nedá dostat. No, docela dost velký skóre. Skoro 4 mega. No dobrý, no. Tak já myslím, že by to stačilo. Ta grafika je slabší teda. Je dost taková široká, široký ten stůl je na to hraní. Takže já vlastně nevidím nikam do výšky pořádně, hlavně, že vidím do šířky, což úplně nepotřebuji. Bylo by lepší, kdyby to bylo takový trošku víc zmenšený a splacatělý.
abych viděl vejš a níž. No jinak líbí se mi, že je to docela, se snažili to propracovat, ale moc to podle mě nevyšlo. Je tam dobrý, že ze začátku je to jednoduchý, právě díky tomu, že můžu doleva a doprava. Můžu to odmáčknout. Že můžu těma cestama vlevo a vpravo, že se nezabiju a naopak mě to vypinkne nahoru do té vyšší části. To je sice super, ale potom, když už jsem moc dobrý a dostanu se dál, tak zase, jak bylo vidět, tak mě to sejme. No. A do té vyšší části se musím dostat tím, že to tam odpinknu a tady se vůbec nedá mířit. Jediné, co se tak trošku dá, tak dá se mířit třeba do toho, když se chci vystřelit nahoru, tak do toho prostředka, tam můžu trošku jako mířit. Nebo jako tak, jako hodně obecně se dá namířit. Ale když chci třeba do té prostřední části stolu, tak to vůbec, to jsem jenom náhodně pinkal, ale když se to tam dostane. No a těch bonusů, přes to, že těch bonusů je tam víc, nechci říkat hodně nebo dost, jako třeba ty různý cedulky, které jdou vybourávat a ty dětkové, že tam chodí a tady, že na začátku si můžu vystřelit bonus, jak vysoko vystřelím balón a že tady se potom odemykají ty násobiče a takové věci, tak to je všechno super. To, že se tam objeví potom, když tady všechno vystřílím, ta speciální úplně jiná hra, že se tam střílí z boku, ten bonus, to je taky super. Takže ono to má takový části, které jsou hodně promakané, že to není jenom tupý pinkání. Ale prostě, když se na to člověk podívá, tak třeba tady je úplně prázdný stůl a nic tam není po tom, co se oddělali ty dětci. Je prázdno, nic tam není. Stejně tak jako tady dole, tady taky nic není. Až když teda rozstřílím to rock'n'roll, tak se tam objeví něco v prostředku, co musím vybourávat. A to je jedna věc, a jinak tady dole taky nic není, když budu ignorovat tu prostřední věc v prostředku. No ale tady už se nebylo, že takhle synchronně tady se hejbou sem tam. Takže přijde mi to takový hrozně chudý a přitom nápady měly. No. Tam různý věci, tu housenku jsem teda nepochopil, ale asi jo, je to takový jako celý schýlý, jako zombie, hrobařský, jo, mozek tam chodí, tak asi ta housenka jako zmrtvoli asi, proto tam je. No ale jinak přijde mi to mnohem, to takový jednoduchý jako na zpracování, ne na hraní, ale na to, že je to taková jednoduše takový chudý, že to je. No. Čekal bych to mnohem bohatší a při tom práci si s tím docela dali, s tou grafikou. No. Jako s tím vším okolo si dali práci, ale ta samotná hra, třeba tohle je pěkný. Ale ta samotná hra je prázdná, prostě přijde mi to, že je to prázdný. A díky tomu špatnému míření se těžko dostávám nahoru do těch dalších dvou pater. Myslím si, že z té hry, jak jsem se úplně vystřelil, úplně nahoru, tak to jsem se vystřelil nějak náhodou. Dokonce dvakrát. Protože dostat se tam úmyslně, to nejde. A dostat se tam náhodou, to je prostě náhoda. Já jsem tu náhodu dvakrát udělal a ještě když se dostanu k tomu Brailonovi, tak musím za ním rozbít tu zeď, která je hrozně tvrdá. A já jsem ji rozbil dvakrát stejným způsobem a to tak, že za tím Brailonem se ten míč zasek a dribloval mezi tou zdí a jeho hlavou. Takže to hned rozbil a pak už jsem se tam trefil. Ale kdybych tohle se mi nepovedlo, třeba se to povede vždycky, já nevím. No hele, něco nového. Kdyby se tohle nepovedlo, tak to v životě nevybourám, protože ten míček mi spadne dolů a pak už tam zase půl hodiny nedostanu nebo vůbec. Takže... A tady jsou nějaký nové věci a to k tomu se vůbec nedostanu, protože jakmile já se dostanu dál, kort dětky nahoře, když odemknu a tím pádem se mi odemknou ty postranní smrtelní dráhy, nebo jak to mám říkat, tak už to nahoru nikdy neprostřelím. Tam na začátku jsem to prostřelil, nebo dostal se vejš právě díky tomu často. A nejčastěji teda tím, že jsem se právě trefil nějak, nebo ten míček spadnul právě doleva nebo doprava. To vystřelilo nahoru. Ale od té doby, co už se to neděje a jenom mě to naopak zabije, tak už nemám šanci se dostat nahoru. Leda, že bych to musel hrát tak dlouho, že bych opravdu získal nějaký
odhad na tu páčku, jak to funguje, protože nemůžu, na teď jsou 4 brioni, nemůžu to brát jako fyzikálně přesně, jak by to člověk čekal, třeba u reálního flipperu. Protože tady to funguje prostě jinak. Ale možná se to dá naučit tak, aby to jinak člověk taky uměl. Takže to je taky možný. Ale hlavně to není moc zábavný, když už tady dole vlastně můžu dělat jednu věc, tady ten rock'n'roll vybourám, pak vybourám jump ramp, trfím se doprostřed, no a pak už je tam jenom to samý furt dokola. Možná to třeba, když to udělám dvakrát, zase bude třeba udělat něco jiného, no to, tomu jsem se nedožil. Ale prostě prázdný stůl, kdyby to třeba celý vzali, tady ty tři části toho stolu a smrskli je do jednoho, úplnějšího, aby to tam bylo těch věcí víc nacpané, tak by to bylo lepší, ale takhle, tady jsou tři stoly a většina z prostoru mezi v tom je prázdná. Takže to je škoda. To asi všechno, co bych k tomu mohl říct. No, tady to skoro dole chtěli asi udělat efektně, jako že je to nějaký display, možná na CRTčku to vypadá líp, ale tady je to hrozně nečitelné. Asi to 897 tisíc teď. Asi jo. A je to hrozně čitelný. Taky během toho hraní já tam nikdy nemám ukázáno, kolik mám životů, takže nevím, jak moc se mám bát. Asi ne, že by na tom záleželo, no, ale tak bylo by dobrý, kdybych to tam viděl. A to vystřelování toho míčku je taky zajímavý, že si tam musím odhadnout, jak hodně ho mám nabít, abych právě, aby se zastavil na té částce, kterou potom dostanu. Já jsem docela rychle odhadnul, jaká hodnota se tam má asi nechat napočítat, aby vystřelil tak vysoko, jak přesně potřebuju. A podle mě je to 470, takže když to zastavím na tom, což není úplně jednoduchý, ale dá se to odhadnout, jako časově, ne vzhledově, tak několikrát jsem to i trefil za sebou, myslím, že třikrát za sebou jsem trefil 470 něco, takže jsem to vybral. Dokonce jsem se dostal až na nějaký odměny za milion. Což vypadá, že vždycky, když tu odměnu trefím, asi musím trefit tu největší. Tak příště se to zvedne. Nevím, v jakém případě se to zvedá. No teď ještě vidím, že vpravo ta dráha blikala zeleně, tak bliká. On se to přepíná. Jestli to ještě není nějaký takový pokročilejší, že kde je ta zelená, tak tam mě to třeba vystřelí nahoru. To by bylo vidět v tom videu, jak jsem to hrál, jestli jsem měl v obě červený, anebo jestli mi to spadlo vždycky tou červenou. To bych ještě když tak vyzkoušel, ale teďka už to zkoušet nebudu, protože, jak říkám, za prvý je to nuda. A hlavně teda po tom, co se člověk dostane dál. A za druhý, nevím, jestli to vůbec má vliv. Ale možná by to změnilo trošku tu hratelnost, že bych si to vždycky, když už vidím, že to padá někam doleva nebo doprava, změnil bych si to na tu zelenou, tím bych to zachránil a ještě vystřelil ten míček nahoru, to by byla hodně velká změna. Ale moc nevěřím, že to bude dělat. No schválně uvidím v záznamu, se podívám ještě, jakou stranu, s jakou barvou mi to propadlo. A uvidím. Možná to nebude mít vůbec žádný vliv. No. No a na to, že je to hra založená na nějakém metalu, na nějaký hudbě, tak jsou tady sice nějaký mrtvoly, lebky a tak, což je taky téma. Dobře, tam jsou nějaký ty budíky a tak. No ale mohlo to být víc tematický. Tady jsem třeba viděl před chvílí, jak to tam ukazovalo něco, co jsem ve hře neviděl, a to, že tam byly repráky nahoře a vybourávali se, tak to přijde dost tematický. Že to tady nikde moc není, že by to vypadalo nějak metalově, že bych hrál na nějaký kytaře, nějaký pozadí s kytarou nebo něco, tady jsou nějaký prostě, nějaký stůl, nějaký věže blikací a nic moc s muzikou to podle mě společného nemá ta grafika. Hodnocení tomu dám průměr, protože rád se to dá. Celkem v pohodě hra, ale moc zábavná není, no, bohužel. Takže to bude určitě průměr, odpad to rozhodně nebude, protože na to má moc nápadů a pěknou grafiku třeba tady. I když, jak jsem říkal, i když to bude mít tu nejlepší grafiku na světě, tak to neznamená, že tomu nemůžu dát odpad. Takže já bych tomu dal průměr.
No, takže já to ukončuju a můžu vylosovat hru pro příště. Vezmu si teda platformy a vylosuju platformu nejdřív. A to bude hrací automaty. Takže něco z hracích automatů. Počkat, nejdřív musím vymazat tohleto. To bude Crewball. Crewball. Odstranit. A teď já vezmu hrací automaty. Nakonfiguruju. A teď jsem zvědavý. Co to bude za hru? VS Kluklu Land. Tak to netuším. Kdyby to byl Kluklux Land, bych tušil, ale tohle nevím. A první náhradník bude Galaxy Force 2. Tak to taky nevím. Zní to nějak letadlově, ale nevím. Asi to bude něco staršího a druhý díl. A poslední je Ordin. To už mi něco trošku říká, ale taky nevím. No každopádně hlavní je ta první hra. Tady se můžete podívat na seznam videí, případně pořídit si tam nějakou odměnu nebo hru na přání. A já můžu hrát VS Kluklu Land. To VS občas měly hry na nějaký takový ty automaty s dvěma obrazovkama, kde se hrálo, a možná kecám, kde se nehrálo na kredity, ale tam si člověk naházel čas vlastně mincema a hrál potom ten čas. Tak to snad nebude tohle, protože to má dvě obrazovky a většinou to byla nějaká kopie z NESu nebo z něčeho, nebo konverze. No každopádně mi to nic neříká. Nějaký land, nějaký pozemek tam budu mít. Kluklu pozemek. Tak nevím, uvidím. Ale řekl bych, že to bude nějaká starší hra. Jestli to bude s těma dvěma obrazovkama nebo ne, to uvidíme. Většinou na té jedné horní obrazovce bylo jenom nějaký info. A na té spodní se hrálo. No, tak uvidím. Jsem na to zvědavej.